Bong, bong, bong. La, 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 la. Čus neborci, čus neborky, vítejte u další lekce programování v C++ pro začátečníky. Já jsem Kuba Bouša. Dneska tu máme ne tak úplně lekci, ale použijeme všechno, co jsme se do téhle doby naučili a možná ještě něco navíc, teda určitě ještě něco navíc a to budou funkce, o kterých plánuju lekci až příští video, ale dneska už si ukážeme, jak napsat základní funkce a jak si je zavolat. Dneska budeme jako praktický projekt dělat takzvaný seznam úkolů, jednoduchý seznam úkolů, takzvaný to-do list. Tam budete moct zapisovat například, co potřebujete koupit, že musíte zajít k doktoru, nebo že máte navštívit mámu. V posledních lekcích jsme se naučili, jak efektivně ukládat a spravovat kolekce dat pomocí polí a především moderního a flexibilního std vektoru, který určitě využijeme i dneska. Teď je čas tyto znalosti uplatnit v praxi a vytvořit něco užitečného. V našem seznamu úkolů budeme moct přidávat úkoly, zobrazovat je, označovat je jako splněný a mazat je. Je to ideální projekt pro procvičení std vektorů, cyklů, podmínek a ošetření vstupů. Tak pojďme na to. Stanovíme si cíle projektu a funkcionality, který by náš seznam úkolů měl mít. Naším cílem bude vytvořit program, který uživateli nabídne následující možnosti. Bude moct přidat nový úkol tím, že zadá popis toho úkolu, například koupit mrkev. Bude moct náš program zobrazit všechny úkoly. Program vypíše seznam úkolů, včetně jejich stavu, buď bude splněný nebo bude nesplněný. Budeme moct označit úkol jako splněný. Uživatel zadá číslo úkolu, který chce označit z toho seznamu a my ho označíme jako splněný. A budeme moct smazat úkol, kdy uživatel zadá číslo úkolu, který chce smazat, program ho smaže. Potom bude poslední možnost ukončit program, to budou funkcionality, který náš jednoduchý seznam úkolů, náš to-do list bude mít. Budeme se soustředit na čistý kód, uživatelsky přívětivý rozhraní a hlavně na robustní ošetření vstupu, aby náš program nespadl, když uživatel zadá něco nečekaného. Řekneme si o tom, jak bude náš program strukturovaný, jaká bude struktura dat a jaká bude hlavní smyčka programu. Jak budeme ukládat úkoly? Každý úkol má mít svůj popis, to bude nějaký text, nějaký std string, buď bude splněný, anebo nesplněný. Ideální bude proto použít vektor, std vektor, který jsme se naučili v minulý lekci, který bude ukládat tyto úkoly. Pro jeden úkol si můžeme vytvořit jednoduchou strukturu, to jsme se ještě neučili, nebo pro začátek použít dva vektory, jeden pro popis toho úkolu a druhý pro stav, jestli je splněný nebo nesplněný. Pro jednoduchost si vystačíme s jedním vektorem std string a budeme si pamatovat, které úkoly jsou splněné. Pro tento projekt budeme mít jen std vektor z typu std stringu. Pro popisy úkolů stav splnění si budeme pamatovat tak, že splněný úkoly budeme vypisovat označením velké X. Hlavní část programu bude nekonečný cyklus while, to jsme se učili v jedné z minulých lekcí, který bude neustále zobrazovat menu a čekat na volbu uživatele. Cyklus se vyskočí, až když uživatel zvolí možnost ukončit. My si otevřeme Visual Studio. Nedávno vyšlo Visual Studio 2026, takže pokud máte ještě Visual Studio 2022, doporučuji přeinstalovat. Určitě tam budou nějaké nové funkce. Už se to nejmenuje Visual Studio 2022, ale jenom Visual Studio. Táhněte si installer community verze ze stránek Microsoftu, stejných stránek, jako jsme si ukazovali v první lekci tohohle kurzu. Jsou tam úplně stejné komponenty, které si musíte nainstalovat. Je to stejný ta instalace jako pro 2022, takže si to určitě nainstalujte. Já si tady otevřu naše řešení, kurz C++, kde máme několik projektů. Máme tu Ahoj světe, kalkulačku jsme dělali jsme projekt 1 a dneska si tady vytvoříme další projekt. To znamená, že klikneme pravým tlačítkem na naše řešení, tady dáme přidat a nový projekt. My si zase vybereme C++, Windows konzole, prázdný projekt, dáme další, pojmenujeme si ho jako to-do list, nebo pojmenujte si, jak chcete, umístěte si ho kam chcete, nejlíp do té stejné složky, jako je to řešení a vytvořte si nový projekt. My tady budeme muset v našich zdrojových souborech přidat ještě novou položku. Musíme přidat náš hlavní soubor, kde bude náš main, náš vstup do programu. Do tohohle souboru budeme psát i všechen náš kód. Já si to pojmenuju třeba jako to-do list.cpp. Přidám, máme to tady ve zdrojových souborech, přidám
tam kód pro první část dnešního praktického projektu. Jak vidíte, mám tady 4x include, ještě trošku vám zvětším ten text, to pořádně vidíte na tom YouTube. Máme tady 4x include, jeden na IOStream pro náš syn a cout pro náš vstup a výstup na konzoli. Máme tady std vektor pro použití std vektoru. Máme tady include string pro použití std stringu. Máme tady limit pro použití numeric limits, což potřebujeme pro ošetření vstupu, a to jsou všechny includy, které v našem programku budeme potřebovat. Na řádku číslo 8, to jsme si ještě neukazovali, tady máme deklaraci globální proměny. Tato proměna je dostupná v celém tomhle souboru, celém tomhle kódu. My ji můžeme používat ze všech funkcí, to znamená i z toho našeho mainu, té naší hlavní funkce, kterou si ukážeme za chvíli. Takže tady deklarujeme globální proměnou std vektor, datového typu std string, vektor textu jménem úkoly. S tím budeme pracovat v rámci našeho celého programu. Když se podíváme pak tady níž na řádek 31, tady máme naši hlavní funkci main. Datový typ je vždycky int návratový. To si vysvětlíme až v příští lekci, jak tohle funguje. No a my tu máme hned na prvním řádku našeho programu int volba. Deklarujeme proměnou datového typu integer, to znamená celý číslo jménem volba. Pak už tu máme náš hlavní do while, protože chceme, aby se aspoň jednou uživatele náš program zeptal, co chce dělat, že to musíme udělat pomocí do while. Máme tu do, kde while se opakuje tak dlouho, dokud volba v našem programu není 5 od uživatele. My si řekneme, co to přesně znamená. Máme tady něco, co jsme ještě neviděli uvnitř toho do while cyklu. Máme tady volání funkce z obraz menu, tady vidíme, je to tak, jak jsme si to pojmenovali, takže v češtině, se závorkama a středníkem. Prázdné závorky znamenají, že tomu nepředáváme žádný parametr, žádný argument. Voláme teda funkci z obraz menu, kde když se koukneme tady trošku vejš na řádek 21, tak tu máme deklaraci té funkce. Funkce je datového typu void, což znamená, že nevrací žádnou hodnotu, prostě proběhne všechny řádky toho kódu, ostatní funkce se nikdy nedozví, co se tam dělo, nedostanou od ní žádnou zpětnou vazbu, prostě jenom proběhnou ty řádky toho kódu. No a uvnitř té funkce zobraz menu, jak vidíte, dáváme tady závorky, kde bychom určovali parametry, ale v našem jednoduchém seznamu úkolů to nepotřebujeme, takže tady máme prázdné závorky a potom složené závorky a uvnitř toho už je naše metoda, která vypisuje několik coutů, jak tady vidíte na každém řádku něco. Nejdřív vypíše, že se spustil náš program seznam úkolů a potom na každém řádku jednotlivý volby, jednička, přidat nový úkol, dvojka, zobrazit všechny úkoly, trojka, označit úkol jako splněný, čtyřka, smazat úkol, pětka, ukončit program. Potom se zeptá uživatele, zadejte vaši volbu a tím ta funkce doběhla, takže tohle všechno se stane na řádku 34 v každém cyklu toho našeho do while. Potom tu máme volání další funkce, tentokrát už je to funkce, která vrací návratovou hodnotu, jmenuje se načti číslo, zase nemá žádný parametry, my to přiřazujeme, to, co ta funkce vrátí, do naší proměnný volba, kterou jsme si registrovali na řádku 32. Ta funkce načti číslo, když se koukneme do její deklarace, což máme na řádku 11, tak vidíme, že je datového typu int, to znamená, že ta funkce načti číslo vrací celý číslo. Zase nemá žádný parametry, takže prázdný závorky ve složených závorkách potom, co ta funkce dělá. Ona si vytvoří na řádku 12 proměnou datového typu int se jménem volba, potom v nekonečné smyčce načítá ve while cyklu, tohle je trošku složitější, než jsme zvyklí, načítáme to z cinu, to znamená z konzole input, ze vstupu na konzoli proměnný volba, takže žádáme o celý číslo. No a když to není pravda, tady to nám říká, že to není pravda, takže dokud nedostaneme celý číslo, tak se vypíše neplatný vstup, vyčistí se cin, to jsme si ukazovali v lekci o vstupu a výstupu, a udělá se cin ignore, aby se vyčistil buffer. To si když tak projděte znova tu lekci o vstupu, jestli si to nepamatujete. No a nakonec zase cin ignore, musí to tady být cin ignore, pokud v nějakém cyklu načteme číslo, tak musíme taky vyčistit buffer. Takže tady ještě
ještě po tom while cyklu jedno vyčištění bufferu. A chybí mi tu poslední řádek, koukám, že jsem na něj zapomněl. Je tu poslední řádek, na kterým my vracíme to číslo. My víme, že ta naše funkce načti číslo vrací datový typ int. My musíme vracet stejný datový typ, jako je ta návratová hodnota té funkce a pomocí klíčového slova return vrátíme tu naší volbu, kterou jsme načetli přes ten cin. To potom načteme tady v našem mainu na řádku 36 do proměnný volba. Jak vidíte, tak tady v rámci té funkce je jedna proměna, která se jmenuje volba. Ta platí jenom v rámci té funkce. Všechno, co zaregistrujeme v rámci funkce, tak vidíme jenom v rámci té funkce. Takže se může jmenovat volba tady v rámci tohohle z toho jedna proměna. Jedna by mohla být třeba tady v rámci zobraz menu, i když to nedává smysl. A jednu máme volbu přímo v našem mainu. No a potom už tady máme switch přes proměnou volba, to znamená celý číslo, to jsme si taky ukazovali v jedné lekci o switchích a máme tady case 1, tady budeme později přidávat náš úkol, case 2, kde budeme zobrazovat úkoly, case 3 označovat jako splněný, case 4, kde ho smažeme, case 5, kde ukončujeme program, pokud je case 5, tak se vypíše ukončuj program, tady náš do while cyklus skončí, protože volba rovná se 5, už to vyskočí z toho cyklu. Ještě tu máme default, to znamená pro všechny ostatní hodnoty, než který máme specifikovaný tady nahoře. A v tom defaultu vypisujeme neplatná volba, pokud uživatel zadá třeba 16, i když máme jenom 5 možností, tak se vypíše neplatná volba a cyklus pokračuje, pokud je volba třeba 16. My když si program nespustíme, protože máme nastavený jako hlavní program Ahoj světe, takže dáme pravý tlačítko na to-do list a tady dáme nastavit jako projekt po spuštění. On bude tučným písmem, tak poznáte, který program se vám pouští při spuštění řešení po C++ ve Visual Studio. No a když si to spustím, tak by mělo proběhnout zobraz menu, tady se nám zobrazí menu, 1, 2, 3, 4, 5, zadejte vaši volbu a zadám třeba 16, neplatná volba, znovu se vypsaly možnosti, zadám třeba 4, ono to nic neudělá, protože my ten case máme prázdnej zatím a teď můžeme dát třeba 5 a ukončit program. Pokud bych tam zadal text, napíše neplatný vstup, zadejte číslo a program se ptá uživatele znovu na vstup. My si teď projdeme implementaci funkcionalit, postupný doplňování kódu do toho switche, kde budeme dělat jednotlivý ty funkcionality. Vyplníme si nejdřív jedničku, přidat nový úkol, bude to docela jednoduchý, přidáme tam pár řádků kódu v rámci toho caseu. Tak, my si tady ještě před tím naším switchem vytvoříme novou proměnou, string nový úkol a v rámci toho našeho case 1 si přidáme strc autem výpis, zadejte popis nového úkolu a potom pomocí str getLine zase z lekce o vstupu a výstupu pomocí strc inu vyčteme nový úkol od uživatele, zeptáme se ho, co chce přidat za nový úkol, no a potom do té naší globální proměnný úkoly, kde máme ten str vektor stringu, pomocí metody pushback, to jsme si ukazovali v minulý lekci, vložíme ten náš nový úkol. Potom už jenom vypíšeme pomocí strc auto úkol přidán a teď, když si program spustíme a použijeme možnost 1, zadejte popis nového úkolu, dáme ahoj a úkol by se měl přidat. My s tím zatím nic víc nemůžeme dělat, protože nemáme implementovaný ostatní funkcionality, tak jdeme na to, jak zobrazit všechny úkoly. Ten náš str vektor úkoly pomocí našeho for cyklu a vypíšeme ten každý úkol. Budeme zobrazovat číslo úkolu pro uživatele od jedničky, ale v našem indexování v tom vektoru úkoly to bude od 0. Uděláme to pomocí indexovaného for loopu. V rámci toho našeho case 2 máme if na řádku 50, kde se ptáme, jestli if úkoly empty, voláme funkci na tom vektoru úkoly, která se jmenuje empty, to znamená, jestli je prázdný a pokud je teda prázdný, tak vypíšeme pomocí strc auto seznam úkolů je prázdný a konec řádku. Pak tu máme else, který se provede, když tam je aspoň jeden úkol v našem jednoduchém seznamu a my pomocí strc auto vypíšeme vaše úkoly, konec řádku a tady máme ten for cyklus, který prochází od 0 až po velikost těch úkolů. Pro všechny indexy těch úkolů v každém kroku zvyšuje o jedničku. To jsme si ukazovali v minulý lekci.
možná pro pochopení si to pusťte. Tady už potom na řádku 58 se ptáme, jestli úkol v I, to znamená ten náš aktuální úkol, jestli najdeme někde na začátku ten text hranatý závorky x hranatý, protože to znamená, že ten úkol je splněný. Pokud se to rovná 0, to znamená, že to našlo na prvním indexu, ano, našlo nám to x, tak se do proměnný splněno přiřadí pravda true, pokud to x nenašlo, tak se přiřadí false nepravda. Potom už tady pomocí strc autu vypisujeme ten náš aktuální index zvýšený o jedničku, to znamená kolikátej je to úkol v našem seznamu. Zase úkoly, ten náš vektor se indexuje od 0. My chceme, aby to vypisovalo úkol 1, úkol 2, ne od 0, úkol 0 nedává smysl, takže úkol 1 vypíšeme tady i plus 1. Potom vypisujeme, jestli splněno nebo nesplněno. Celý tohle v závorkách je otázka. Pokud je splněno, pokud je to pravda, tak se vypíše x mezera, x v hranatých závorkách a mezera. Pokud není splněno, vždycky se bere, co je po otazníku, se vrací, pokud je to true, co je po dvojtečkách, se vrací, pokud je false. Já nevím, jestli jsem vám to vysvětloval, ale jestli ne, tak vám to někdy v budoucnu ještě dovysvětlím. Prostě pokud je splněno, vypíšeme x v hranatých závorkách, pokud není, vypíšeme prázdný hranatý závorky, potom už vypíšeme pomocí strc autu ten úkol na tom našem daném indexu, konec řádku. Když si program spustím, nejdřív si budeme muset nějaký úkol přidat, já zvolím jedničku, zadejte popis úkolu, ahoj, úkol přidán, teď zvolím dvojku, vaše úkoly, jednička, hranatý závorky, že není splněný, ahoj. Zde jsem použil trik, že pokud úkol začíná v hranatých závorkách, to bereme jako splněný. V pokročilejších lekcích se naučíme, jak to projít elegantněji pomocí struktur, ale ty jsme si ještě nebrali a nechtěl jsem, aby to bylo moc dlouhý video. Teď se vrhneme na třetí case, to znamená označit úkol jako splněný. Uživatel zadá číslo úkolu. My musíme zkontrolovat, jestli je číslo platný, jestli je to v rozsahu toho našeho vektoru úkoly. Pokud ano, upravíme ten text úkolu, aby začínal na x v hranatých závorkách. Tak tady máme pro náš case 3 náš kód. Já tu mám if úkoly is empty, zase se dáme, jestli ten náš vektor úkol je prázdný. Pokud ano, tak vypíšeme, že nemáme žádný úkoly k označení. Pokud ne, tak tady máme else a v rámci else vypisujeme zadejte číslo úkolu, který chcete označit jako splněný. Potom pomocí načti číslo voláme zase metodu načti číslo, kde načítáme index úkolů, to znamená, že se zavolá metoda načti číslo, kterou jsme používali už tady v rámci do, takže tady vidíte, že jednu metodu můžete volat z více různých míst programu, můžete ji volat třeba na každém řádku znova a znova, pokud vám to dává smysl. My ten načti číslo snižujeme o jedničku, protože od uživatele dostaneme index zvýšený o jedničku, to si uložíme do proměnný typu int, celý číslo, index úkolů. Zase tu máme if, index úkolů je větší než 0, větší rovno 0 a index úkolů je menší než úkoly size, což znamená, jestli je v rámci těch indexů toho vektoru úkoly, tak potom máme další if, pokud je ten náš prvek vektoru úkoly na tom našem daném indexu vyčteným, pokud na začátku najdeme, tohle si asi jenom opište, to je trošku složitější, pokud najdeme to naše x v hranatých závorkách, tato metoda vrací index, na kterým jsme našli ten text a my ho porovnáváme, jestli není 0, jestli se šel, tak v tom ten index, ten náš text v tom vektoru úkoly, v tom našem vyčteném indexu přidáme to x na začátek toho našeho úkolu, toho textu a to celý přiřadíme zpátky do toho vektoru, takže ten samý prvek, jenom k němu přidáme to x v hranatých závorkách. No a potom pomocí strc autu vypíšeme, že úkol byl označen jako splněný. Pokud tady máme else, to znamená, že už byl splněný jednou, tak vypíšeme jenom, že úkol už je splněný, strndl. Tady ten else patří k tomu ifu, jestli je index v rámci té velikosti našeho vektoru úkoly a pokud ne, tak vypíšeme, že máme neplatný číslo úkolu. My si to můžeme zase zkusit spustit, už bychom měli mít možnost volat 3 volby, takže si přidáme nový úkol, dáme zase třeba ahoj, úkol přidán, zkusíme si je zobrazit pomocí dvojky, máme tady vaše úkoly, první úkol ahoj je nesplněný, teď zkusíme naši trojku, zadejte číslo úkolu, který chcete označit jako splněný, my dáme jedničku, teď se nám úkol označil jako splněný,
splněný a když znovu pomocí dvojky vypíšeme naše úkoly, tak už tady vidíme, že ahoj je označeno křížkem. Nevím, jestli je to chyba, že tam jsou 2xk, někde jsem možná udělal chybu, zkuste najít chybu a opravit mě, jestli víte. V podstatě to funguje, nebudeme to teď řešit, nemáme na to čas, chtěl jsem s váma projet ještě ten čtvrtý case a to je smazat úkol. Tady zase budeme načítat číslo úkolů od uživatele, takže to bude podobný tomu minulýmu. Tak máme tu naši poslední ukázku kódu pro dnešní den, naši poslední funkcionalitu mazání úkolů. Tady se znovu ptáme, jestli je úkoly empty, jestli je úkoly vektor prázdnej. Pokud ano, tak vypíšeme, že nemáme žádný úkoly ke smazání. Pokud ne, tak tady máme else a v rámci toho else zase vypíšeme, zadejte číslo úkolu, který chcete smazat. Integer, zase si vyčteme to číslo stejně jako v tom caseu 3 od uživatele, ten snížíme o 1, aby jsme dostali index. Potom tu máme zase stejný if. Pokud index v rámci indexu úkoly jeho velikosti použijeme metodu erase, úkoly.erase a tady musíme dát úkoly.begin, což je začátek toho našeho pole, toho našeho vektoru úkoly a přičteme k tomu ten index úkolu. To znamená, že toho našeho vektoru úkoly se smaže úkol na tom našem indexu. Je to důležitý, metoda erase očekává iterátor na prvek, který se má smazat, to znamená, že musíme použít úkoly begin, který nám ten iterátor vrátí a potom k tomu přičítáme ten počet prvků, o který to chceme posunout. Vždycky dostaneme iterátor na požadovaný prvek a po smazání ten erase posune všechny úkoly, všechny ty stringy nebo ty další prvky, ať je to cokoliv, tak je posune o 1 zpátky, takže tam nebude prázdný místo. Z vektoru se úkol smaže a všechny, co byly za ním, se posunou o 1 zpátky. Potom už jenom vypisujeme pomocí strc auto úkol smazán. Pokud tady máme ještě else, pokud index byl mimo rozsah toho vektoru úkoly, tak vypíšeme neplatný číslo úkolu. No a když si to spustíme, tak si to zase můžeme otestovat. Dáme si přidat úkol, zase dáme třeba ahoj. Jak vidíte, v každém běhu toho programu se nám úkoly smažou. To je takový bonus, který si můžete zkusit, ale ještě k tomu nemáte všechny informace, takže až možná po nějakých dalších lekcích. Přidáme si úkol, takže 1, název úkolu zajít nakoupit, úkol přidán, zobrazit úkoly, zajít nakoupit, já jsem tam psal jajít, ale to je jedno, zajít nakoupit je nesplněný. My ho můžeme třeba označit jako splněný, 3, zadejte číslo úkolu 1, úkol označený jako splněný, vždycky se nám vypíše to menu. My zkusíme smazat úkol, jestli nám funguje tato volba, zadejte úkol, který chcete smazat, 1, úkol smazán, když si vypíšeme všechny úkoly pomocí 2, seznam úkolů je prázdný. 5 ukončíme, máme hotovo, borci, máme hotovo, tohle je kód pro naši dnešní lekci, já vám to tady pomaličku sjedu od začátku až dolů, vy si to můžete obsat, kdybyste chtěli, tak vám to můžu poslat nebo dát někam na GitHub, ale zatím od vás nemám informace, že byste to chtěli, klidně si to zastavte, opište si to, tady máme už ten náš main, obraz menu, načti číslo, switch s volbou a pak v těch jednotlivých volbách ty naše jednotlivé funkcionality, tady máme 3, 4, no a pak jenom pro 5 a 6, který už jsme tam měli od začátku. Teď, když máme všechny části, mohli byste to otestovat, zkuste si přidat několik úkolů, pak je zobrazit, zkuste označit některé jako nesplněný, zkuste smazat úkol a hlavně zkuste zadat neplatný vstupy, například text místo čísla, neexistující číslo úkolů a ověřte, že program nespadne, správně reaguje. Mějte si, jak je důležitý mít ošetřený vstup, aby byl program robustní. Já tu pro vás mám ještě pár možných vylepšení a bonusových úkolů. Náš to-do list je funkční základ, ale v programování je vždy prostor pro vylepšení, tak tady máte nějaký nápady pro ty z vás, kteří se chtějí posunout dál. Můžete zkusit třeba trvalý ukládání, jak byste zařídili, aby se úkoly po vypnutí programu nestratily. Nápověda je, že jsou to soubory, zapisovat a číst do souborů, ale to si probereme až v budoucnu v některých z dalších lekcí. Můžeme přidat například strukturu pro úkol, místo jednoho str stringu použít strukturu, která se definuje jako strukt úkol a měla by 2 proměnný str string popis a boolean splněno. Struktury jsme ještě nebrali, takže si to vysvětlíme někdy příště, ale je to možnost. Pak mít str vektor ne str stringu, ale str vektor úkolů, ty naší struktury, kterou bychom si definovali. Dá se to taky takhle použít. Je to mnohem elegantnější pro správu stavu splnění. Ta logika by byla trošku jiná, ale nebyla by tak složitá. Mohli bychom přidat i úpravu úkolů, možnost upravit popis existující
existujícího úkolu. Mohli bychom přidat řazení úkolů, to buď je seřadit abecedně, nebo podle stavu splnění. Mohli bychom přidat vyhledávání úkolů, funkci pro vyhledávání podle klíčového slova. To všechno jsou možné vylepšení, které si tam můžete přidat. Třeba z toho uděláte nějaký projekt většího dopadu. Nebojte se experimentovat, to je nejlepší způsob, jak se učit poušet nové věci. Gratuluji, právě jste naprogramovali svůj první plně funkční to-do list. To je obrovský úspěch a ukazuje, jak moc už umíte. Procvičili jsme si použití str vektorů pro dynamické ukládání dat, procvičili jsme si cyklus do while pro hlavní menu, procvičili jsme si switch příkaz pro zpracování volby uživatele, dál taky str getLine pro čtení textu s mezerama, ošetření vstupu pro robustnost programu, procvičili jsme si metody str vektoru jako pushback, empty, size a erase. Jak vidíte, všechny ty menší koncepty, které jsme se učili, se pojí do jednoho funkčního celku. To je krása programování. V další lekci, v lekci 21, se konečně pustíme do funkcí, naučíme se, jak rozdělit náš kód na menší a znovu použitelný bloky, což je naprosto klíčový pro organizovaný, čitelný a efektivní program. A uvidíte, jak nám funkce pomohou zjednodušit práci i s takovými projekty, jako je tento to-do list. Viděli jste sami, že jsme pár funkcí použili. Jestli se vám video líbilo a projekt se vám podařil, dejte prosím palec nahoru, moc mi to pomůže. Nezapomeňte se přihlásit k odběru nejenom tady na kanále Kuba Bouša, abyste nezmeškali další lekce, ale i na mých dalších kanálech, jako je Boušovo hraní pro let's playe a The Joint pro hudbu. Napište mi do komentářů, jak se vám projekt líbil, nebo jakýkoliv dotazy, který máte. Mějte se skvěle, uvidíme se příště. Čus, ne?